Sucho, sucho. Pořád sucho. O tom se teď mluví všude, v médiích. Ale párkrát zaprší, tak nám řeknou, co chcete, teď vám to roste. No ano, trošku ano, ale když tady vykopeme díru, podíváme se, co je pár centimetrů pod povrchem, tak zjistíme, že je to naprosto suchá zem. Změny klimatu se bohužel začínají týkat i nás. Lesy žere kůrovec, zemědělci mají menší výnosy. Pokud se nic nestane a nesnížíme spotřebu fosilních paliv, může krajina našich dětí vypadat nějak takhle. Otázka je, co přijde po nás, jestli budou mít vůbec co obdělávat a co jíst a co pít. Proto, aby se tak nestalo, posílají jednotlivé země do Evropy plán toho, jak klimatickým změnám zabránit. A jak ke společné věci přistoupila naše vláda? Česká republika navrhuje, že zvýší svůj podíl obnovitelné elektřiny meziročně pouze o 1%. Naši předci vždy přemýšleli o tom, jak bude vypadat krajina, kterou předají dětem. Proč na to stále nedokážeme navázat? Máme spoustu šikovných lidí. Máme na to stát se lídrem moderní energetiky. Co ale říci těm, kteří naši budoucnost vyjádřili takto? Musíme jim dát vědět, že máme navíc a chceme víc. Že i když jsme malá země, můžeme jít ostatním příkladem. Podpořte sebevědomý plán Nová energie Česka a dejme tak vědět vládě, že se ke změnám klimatu chceme postavit čelem. Takže, jestli se nechcete spokojit jen s tímhle, podepište výzvu pod videem.